Dechová kapela Hlinečanka oslavila rovných 40 let od svého založení. Slavnostní koncert k tomuto výročí uspořádala Hlinečanka v pátek 16. května od 18 hodin v sále multifunkčního centra. Milovníkům dechovky zahrála hlinecká kapela s hosty Milanem Černohouzem a Blankou Tůmovou. Květnové vystoupení oblíbené hlinecké kapely i se známými zpěváky Milanem Černohouzem a Blankou Tůmovou sál multifunkčního centra zaplnilo do posledního místa. Kromě tradičního repertoáru v pátek na diváky čekalo i dechovkové překvapení. Ukázku z koncertu, kterým Hlinečanka v Hlinsku slavila své 40. přineseme v některém z připravovaných kaleidoskopů. Kamarádu, tady. Jo? Já mám nápad, začneme sem chodit, mají to dobrý víno.